Oskar a samice Oskar se narodil v roce 1999 a 2000. Teď to nenatáčej, až bude tady napřed náma potom. On si to zvětší, jo. No. A to díky jeho velikosti. Jelikož zatímco ty samice mají v úvozovkách pouze jenom okolo 200 kg a měří asi tak 1,5 m, ten samec Oskar je téměř dvojnásobný. On má okolo 3 metrů a váží okolo 300 kg. Přišel v naší zoo na svět v roce 1998. Byl to pouze první lachtan naší zlínské zoo a byl to také první lachtan v celé České republice. V téhle expozici máme záměrně nepoměr samců a samic, jelikož ono tomu tak je i ve volné přírodě. Zvedni to, tam natáčí z dětí. Vypni to teďko. Tam není vidět. Připadá na jednoho toho samce někdy až 18 samic. Už mi jasné, že to naše prostory až bude spínka. Velice zajímavé u lachtanů je také to, že u samic se setkáváme s takzvanou utajenou březostí. A to je schopnost té nastávající matky potlačit vývoj plodu v sobě. Na určitou dobu, třeba i na 5 měsíců. A ona tak činí proto, aby zařídila, že se ten její potomek narodí do vhodných podmínek. Za zmínku také určitě stojí to, že samci v tom období rozmnožování oni vůbec nežerou, oni nepřijímají potravu. Žijí čistě ze svých vlastních tukových zásob. Jsou jenom na takovém jednom plácku, který si hájí a lákají na něj samice, ale vůbec neloví. Jistě jste si všichni všimli, že lachtani jsou výborní plavci. A to není dáno jen celkovým tvarem jejich těla, které je opravdu hodně hydrodynamické, ale také například tím, že mají přední ploutve, které dost připomínají vesla. A nejenže lachtani umí vyvinout neskutečné rychlosti ve vodě, který říká zhruba 40 km za hodinu, ale umí se taky velice dobře potápět. Lachtani je schopný se ponořit třeba do 900 metrů a dokáže vydržet pod vodou třeba i 73 minut, což je téměř hodina a čtvrt. Schopnost k takovým ponorům, on to umí díky tomu, že má zvýšený počet červených krvinek v krvi. A doufám, že mnozí z vás tuší, že červené krvinky obsahují hemoglobin a ten váže kyslík. Takže to není třeba tím, že by lachtan měl větší plíce, ale to skutečně o tom počtu červených krvinek. Ale jasně, že takové hluboké tolezy u nás nevyzkouší, nejhlubší místo ani v bazénku má zhruba 2,5 metru. Mládě lachtana už ve 4 týdnech, tedy v pouhém 1 měsíci, začíná plavat. A ve 2 měsících už skvělým plavcem. Tak máme zhruba okolo a váží 10 až 15 kg. V tuhle chvíli dává naše paní ošetřovatelka lachtanům mořské ryby, převážně sledy a makrely. Je to stejně jako u tučňáků. Ryby sladkovodní, ovšem by to nešlo, jelikož by to mohlo vést k různým otravám či třeba oslabnutí. A to by se nám ani lachtany Oni denně spořádají tak okolo 5 až 7 kg ryb. A jednou týdně mají naši lachtaní hladovku. Touhle situací se snažíme simulovat samozřejmě i ve volné přírodě, kde se jim nevždy podaří ulovit to požadované množství ryb. Na rozdíl od ryb je však voda v tomhle bazénku sladká. Úplně stejná, jak třeba teče u vás doma z kohoutku, jelikož ti lachtani tu sladou vodu vůbec nevyžadují. Velice často se nám stává, že si návštěvníci pletou lachtaně s tulení. Ono je to vcelku jednoduché, zřejmě nejvýraznější znak, jak je od sebe rozeznáte, jsou jejich ušní boltce. Když se pořádně zadíváte, tak u lachtanů jsou poměrně výrazné, zatímco u tuleňů je nenajdete vůbec. Takže pomocí ušních boltců to rozeznáte, zda jde o lachtana nebo tuleně a můžete si potom být naprosto jistí. Lachtani se dožívají až 27 let a jsou velice učenliví. Sami vidíte, že paní ošetřovatelka s nimi teď cvičí různé kousky. Avšak při těchto cvicích je velice důležitá důslednost, jelikož oni jsou velice chytří a samozřejmě, kdyby nebyla paní ošetřovatelka důsledná, tak by ty cviky začaly flákat.
Za zmínku také určitě stojí ten modrý předmět, který má paní ošetřovatelka na krku. To je takzvaný klikr. A ten slouží k tomu, aby mohla lachtanům dát signál, že správně provedli nějaký pofel. Oni totiž ten zvukový signál chápou, jakož to dělají správně a dostanou tu odměnu. Takže oni lachtani pochází ze západního, jižního a východního pobřeží Jižní Ameriky a bohužel velice často bývaly loveni prostou kůži. Nyní to je v tuhle chvíli vše. Oskar se s vámi loučí, já se s vámi taky loučím. Přeji vám krásný zbytek dne a kdybyste měli zájem, tak o 2:30 proběhne takový krátký komentář u našeho Rejnokária. Takže pokud byste měli chuť si něco ještě poslechnout, tak tam určitě krásný den a šťastnou cestu domů. Yeah.